No tak přijeli to asi většinou všichni, tak jsem to přijal taky. No, moje babička vždycky říkala jako o smrti, že zvládli to všichni, zvládnu to taky, tak asi z takových důvodů. No. Moc ne, no tak vy máte nějakou metodu, že volá nějaký člověk a tak se ptá jako věci nejdřív na věci, tak uvidíme, no. Takovou mlhavou, ale nejsem si moc jistý, no. No já jsem mu shodou okolností, což nevím, jestli tam padne, jako před týdnem poslal takovou divadelní hru, ve který já bych chtěl, aby hrál. Tak jsme se nějak dohodli, že se tady o tom budeme potom jako bavit jako zákulisí, tak uvidím, tak to bych mu položil, jestli se mu to jako líbilo, ale nevím, jestli by zrovna tohle riskoval se ho to ptát jako před těma lidma, no. Špatně docela, no.